Chtěl bych vynaleznout robota. Ty něco, co by za mě prostě dělalo špinavou práci. Chtěl bych, aby všude byla horolezecká stěna a skály. Udělal bych nějakou věc, která by mohla pomoct vyzkoumat jádro naší planety Země. Já kdybych byl vědec, tak bych chtěl vynaleznout takový boty, které se můžou třeba ze sportovních přeměnit na sandály nebo a ze sandál na pohory a z pohor na holinky nebo brusle kolečkový, no normální brusle, záleží. Tak my jsme tady dneska křtili Tigo, křtili poprvé robot, byl to robot Neo, a byla to kniha určená umělé inteligenci. How old are you? I'll be 9 this year. How time flies. Alright, I'll keep standing. Náš stánek je velmi napjatý. Ukazujeme napětí mechanické, napětí elektrické, návštěvníci si to užívají, reagují nám tady, rozebírají nám tady exponáty, někdy z toho máme radost, někdy ne. Přichází i rodiny s dětma, maminky, tatinci a potom přicházejí starší lidé, jsou to starší, kteří hledají třeba informace na internetu a tady si je přichází ověřovat anebo doplňovat. Naše firma se zabývá vlastně ničím. Ničím, někdy se tomu říká vakuum taky. Veletrh jsme podpořili, neboť vakuum se používá ve spoustě aplikací, které tady vidíte. A je to taková neviditelná věc, něco v pozadí. A my chceme taky představit, že i v pozadí je nějaká technologie, která je důležitá pro všechny tyhle ty vědecké obory. Jsem také ráda, že vás tolik přišlo a otevřená věda, jak říkala paní doktorka Sobotková, je něco, co za prvé Akademie věd považuje za svou povinnost.